přestup na linky S a další vlakové spoje. Příští zastávka Nové náměstí. Thank you.
Hned lokálno. Zastávka na znamení. Request stop. Příští zastávka Netluky. Zastávka na znamení. Request stop. Umezníku. Zastávka na znamení. Request stop. Příští zastávka pod Oborou. Zastávka na znamení. Request stop. Thank you.
oborou. Zastávka na zemi. Request stop. Příští zastávka Kvasinská. Zastávka na zemi. Request stop.
cesty. Zastávka na znamení. Request stop. Příští zastávka, újezd nad lesy. Thank you.
Zastávka nádraží Věchovice střed. Zastávka na znamení. Request stop.
zastávka Třebešovská. Zastávka na znamení. Request to stop.
zastávka na znamení. Request song. Příští zastávka Sovalkova. Zastávka na znamení. Request song.
Novou zahradou. Zastávka na znamení. Request stop. Příští zastávka Sopelice.
Please exit the bus.